Jak zvýšit chuť na milování u ženy? To je otázka, na kterou budu odpovídat dnes. Ale tahle otázka byla ještě trošku víc rozvedená a specifická. A sice, jak zvýšit chuť na milování u ženy matky v závorce. Dlouhá pauza po porodu. A tak o tom tedy dnes budu mluvit, ale věřím, že přestože se budu víc zaměřovat na to, jak navýšit chuť na milování u ženy matky, tak přesto řada z těch typů nebo souvislostí, které budu zmiňovat, nepochybně bude platit i pro jiné ženy, které ještě nebo už nemají doma menší děti. A tak tedy, jak zvýšit chuť na milování u ženy matky? Dlouhá pauza po porodu. Typicky v období po porodu pro mnoho partnerů nastává takové docela stresové období, kdy přestávají mít čas jak sami pro sebe, tak jeden pro druhého. A někdy to znamená, že opravdu drtivá většina pozornosti nebo veškerá pozornost se přesune na dítě, péče o domácnost, zajišťování chodu domácnosti, zajišťování financí pro domácnost. A tenhle kolotoč může trvat i mnoho let, obzvlášť pokud po prvním dítěti přijde druhé malé dítě, nebo dokonce dvojčátka, a je to všechno ještě mnohem náročnější. Přesto přese všechno je důležité pečovat i každý sám o sebe a o partnerský vztah. Přestože k tomu najednou máme mnohem méně času a mnohem méně prostoru a mnohem méně té psychické kapacity, ale to právě souvisí s tím, že nám chybí ty chvíle, které máme sami pro sebe. A dalo by se říct, že se musíme zkrátka naučit zacházet s tím málem, které máme, abychom i malé chvíle, minuty, pěti minuty, desetiminutovky dokázali využít způsobem, kdy si dobijeme baterky a současně dobijeme i ty partnerské baterky. To znamená, že když jako muž chceš přimět tvou partnerku k sexu, k milování, a pravděpodobně se setkáváš s tím, že ona je unavená, že je nevrlá, že je třeba i jedovatá, nebo ti spoustu věcí vyčítá, a tak já bych se podívala na několik oblastí. Možná některé z nich ve vašem životě nasycené jsou a některé ne. Jednak bych se podívala na to, jak moc je ta žena vytížená, přetížená, zatížená a snažila bych se jí maximálně ulevit. A to samozřejmě může být péče o chod domácnosti a péče o dítě nebo děti. A tam buď můžeš začít figurovat ty sám, tím, že ženě začneš víc pomáhat v domácnosti, víc pomáhat s dětmi. A i v tom stylu, já teďka budu s dětma a ty si dej pauzu, běž na masáž, běž se projít, běž si odpočinout. Ne ve stylu, já teď budu s dětma a ty mezi tím můžeš uklidit, respektive to se té ženě ani nemusí říkat, ona to začne dělat automaticky. Takže snažit se nasytit tyhle oblasti, ať už tou svojí vlastní aktivitou, nebo tím, že přizveš paní, která bude pomáhat s úklidem, která ty děti pohlídá, když na to přijde. A zkrátka tu ženu nechat odpočinout. A některé maminky to uvítají s nadšením a jiné se možná budou bránit, ale je to jedna z velmi častých příčin, proč ta kvalita partnerského vztahu a současně i milování chodí často dolů, protože je tam velké vytížení, je tam velké přetížení, pro ženu je tam pocit, já nemůžu vypnout, nemůžu to pustit a tak dále. Takže to je jedna z oblastí, na kterou se dá podívat a vlastně vytvořit té ženě čas, který ona může trávit sama se sebou taky, nejenom spolu v páru, ale i sama se sebou, kde je opečovaná, vyživená nějakým způsobem, kdy může vydechnout a nic nedělat. A opravdu to může být, že si čas od času zajde na masáž, že čas od času, nevím co dobíjí tvoji partnerku, tak to ať dělá, jo? Aby to byla zábava a ne, že v tom čase, který takhle získá, honem jde plnit další povinnosti. Další souvislost může být i to, že už samotný porod a poporodní období vyvolalo v té ženě nějaká zranění a traumata, ať už ona si toho je nebo není vědomá.
Bohužel mnoho porodů neprobíhá úplně krásným způsobem a pro ženy, ať už si to uvědomují nebo ne, může vzniknout řada zranění na těle i na duši, ať už se to týká přímo samotného porodu, nebo období těsně po porodu, anebo i následujících několika týdnů po porodu, jak se té ženě vlastně daří. I to 6. nedělí bývá velmi důležité, aby ta žena zase měla podporu, aby opravdu mohla se starat jenom o to, že kojí a spí a mazlí se s miminkem a pokud možno většina dalších záležitostí chodu domácnosti a toho života, aby se o to mohl starat i někdo jiný. Pochopitelně některé ženy jsou po porodu velmi brzy fit a to je skvělé, ale i tak je fajn mít ten čas hlavně pro sebe a pro miminko a dopřát si odpočinek, dopřát si to vypnutí, protože když si ho dopřejeme, tak mnohem silnější jsme pak později v těch následujících měsících. No a mnoho žen bohužel to 6. nedělí nemá tak vyživující, jak by bylo potřeba ideálně. A i to se pak může promítnout do toho, jak ona se dál cítí, co všechno prožívá. A mnoho žen po porodu v sobě na vědomé nebo nevědomé úrovni začne potlačovat určité pocity, protože je tam třeba určitá nálož smutku nebo nálož frustrace. A pak je tam frustrace třeba i z toho mateřství a ze situací, kdy ta žena nezvládá a chtěla by vydechnout, někam se jít projít a zkrátka nemůže. A to všechno se sbírá, sbírá, sbírá a ona se snaží fungovat, fungovat, fungovat a začínáme pracovat s potlačenými emocemi. A to bývá žábou na prameni naší sexuality. Potlačené emoce rovná se potlačená energie, kdy najednou zkrátka nemáme tu živost v těle a uvolnění v těle, které potřebujeme i pro radost z milování. A tady je pak na místě pro tu ženu najít nějaký způsob, jak ona může ventilovat svoje pocity, jak může znovu najít cestu k uvolnění se, k vydechnutí, k nadechnutí, třeba i k vyplakání se, vykřičení se. A s tím souvisí ale současně i už to první téma, o kterém jsem mluvila, aby se to stalo, tak ona potřebuje cítit, že na to má prostor. A musím říct, že to téma uvolňování se, uvolňování svých pocitů je velké téma, se kterým pracuji s ženami, ať už jsou v jakékoliv věkové skupině, ať už děti ještě nemají, anebo už mají dávno dospělé děti, tak potlačené emoce a určitá ztuhlost, napětí, pocit zodpovědnosti, to je velmi, velmi usazené v naší kultuře, v naší společnosti, co se týká žen. A přitom nám to pochopitelně nedělá dobře, nedělá nám to dobře na těle, na duši a nedělá nám to dobře ani v partnerských vztazích. A je zase teda na nás, na ženách, abychom v určitou chvíli si řekli, OK, cítím to napětí, cítím ten přetlak a jsem to já, kdo s tím může něco udělat. A postupně začali jít tu cestu uvolňování se a přijímání sebe sama, se vším, co se ve mně děje. A tak to je velké téma pro nás ženy samotné. Co by s tím mohl udělat muž jako podporu, je tu ženu milovat a přijímat se vším, co ona cítí a projevuje. Když je například emotivní, tak se nesnažit jí začít nějak utěšovat anebo jí rozmlouvat, že to, co cítí, by neměla cítit nebo nabízet řešení k dané situaci jako nějakou strategii. Ale co je obrovským darem, například pokud je ta žena smutná, tak jí dovolit, ať se vypláče, obejmout jí, dát jí najevo, jo, jsem tady s tebou, to je v pořádku, uvolni se, vybreč se. A není nutný se na nic vyptávat, hledat strategie, nabízet řešení, protože to tu ženu vede do hlavy. Takže dopřát jí takovou láskyplnou přítomnost a je to v pořádku, jsem tady s tebou, a jsem rád, že cítíš to, co cítíš, že to uvolňuješ to, co cítíš a není třeba k tomu nic moc říkat. Pouze ji třeba obejmout a být tam s ní. A stejně tak, a to už bývá těžší, když je ta žena taková víc nabroušená, rozzuřená, vyčítavá například, tak si vzpomenout na moje slova teď a nezačít se třeba rovnou obhajovat, diskutovat, argumentovat,
ale opět tam jenom být a vnímat. Pokud je hodně rozzuřená, tak ani ne tak její slova, jako spíš ten tok energie s takovým tím přístupem, jako wow, ta je divoká, ta je vášnivá. A pokud je hodně, hodně naštvaná například, tak opravdu nesnažit se jít po významu těch slov v takové emočně vypjaté chvíli, ale spíš to na sebe nechat působit jako ten tok energie, který tam je, a opět na ní myslet a dívat se s takovou láskou a přijetím, což je obrovsky léčivé. A zatímco to můžu takhle v klidu během chvilky pojmenovat, tak vím, že není úplně jednoduché to uchopit v praxi, ale je to jedna z věcí, která obrovsky pomáhá, když se ve vztahu naučíme dělat. A pro ženy to přináší obrovskou úlevu, velkou důvěru v partnera. A často je to právě i ten most, který vede k rozdmýchání partnerské vášně, protože spolu s tím, jak ta žena cítí, že jsou přijaté její vlastní emoce, tak ona cítí, že je přijatá a milovaná celá, se vším všudy. A spolu s tím se v sobě víc uvolňuje a spolu s tím se dává do pohybu i její sexuální energie, její vášeň. Jo? Tak to je velmi důležité. A je to jedno z klíčových témat, se kterým pracujeme také na retreatech pro páry, v mojí online škole Tajemství šťastného vztahu. A opravdu stojí za to tohle, co teď slyšíte, začít do svého života ukotvovat v praxi, protože je to obrovský dar do partnerských vztahů. Současně si nelamte hlavu, pokud budete mít pocit, že vám to nepůjde po tom, co jste teď zrovna ode mě slyšeli, protože to většinou potřebuje určitý čas pro integraci a hlubší pochopení v souvislostech toho, co říkám. Každopádně přijetí té ženy se vším, co prožívá, je obrovský dar, který ji začne uvolňovat, navyšovat její důvěru, pocit bezpečí. A to jsou důležité základy pro to, aby se mohla dát do pohybu její sexualita. No a v neposlední řadě stojí za to navnímat i její tělesné potřeby. Může se dokonce stát i to, že její tělesné potřeby se třeba i dramatickým způsobem změní po té, co porodila jedno, dvě děti, a že to, co vám v sexu fungovalo předtím, najednou pro tu ženu není tak zajímavé, není tak vyživující a chtěla by třeba jiný typ doteku, jiný typ té fyzické přítomnosti. Co většinou bývá přijímané a vítané i pro ženy, které odmítají sexualitu jinak, je takový láskyplný, pomalý, vědomý přístup v dotecích, v intimitě a při milování, kdy těmi hlavními klíči je zpomalení, vnímání jeden druhého, přítomnost jeden s druhým. A současně tam není ten tah na branku, jakože teď by se něco mělo stát, tak co, už jsi vzrušená, tak co, už jsi měla orgasmus, ale je tam opravdu velké zaměření se na to, že jsme spolu, vnímáme jeden druhého, užíváme si dotek, vůni. A současně, jak to říkám, tak vím, že tohle pro muže, který třeba už několik let neměl pořádně sex se svojí ženou, může být takové těžké, protože je tam naopak velký přetlak z toho všeho a z té dlouhé sexuální abstinence, anebo to nemusí být totální abstinence, ale v tom celku to zkrátka nestačí. A ta frekvence milování a někdy ty pauzy jsou opravdu hodně dlouhé. Tak tam bych pak doporučila postarat se o svoje sexuální potřeby sám, ale to může znamenat opravdu i vědomou formu masturbace, kdy to není jenom takové to rychle, tak se rychle udělám, ale kdy si dovolím vědomě pracovat se svým tělem, zhluboka dýchat, uvolnit pánev, pozorovat, jak se pohybuje energie v mém těle. A zkrátka dát si takovou školu práce, vědomé práce se svojí sexuální energií. A k tomu může být nápomocná třeba i celostní smyslná masáž, kterou můžete zažít i u nás v Praze v Arkája, kdy i právě tu masáž lze pojmout jako nástroj sebepoznání, nástroj výuky, jak pracovat se svým vlastním tělem. A to pak přináší do vlastního prožitku
takový pocit klidu, ukotvení a už tam není ta urgence, že musím něco. A to ta žena vycítí, takže ta partnerka vycítí, že to je skvělý, on je tady, je připravený a vůbec na mě ale netlačí a nic po mně nechce, to je super. No a tenhle přístup je pro ženy takové afrodiziakum, kdy on tam je a může, ale nic nechce. A tak to může být taky taková další ingredience a spouštěč toho, aby se ten intimní život dal opět do pohybu. Ještě mě napadá doporučení i knihy. Kniha Vědomé milování od Diany Richardson a také kniha Soul Sex od Eva Maria Zurhorst. Obě knížky vyšly v češtině. A ty vás seznámí s takovým přístupem v milování, který právě nemá ten tah na branku a současně může vést k velmi hlubokým i velmi vášnivým prožitkům, ale zahrnuje určitou změnu perspektivy při milování. Tak to moc, moc doporučuji. A i, jak už jsem zmiňovala, partnerské kurzy, které jsem v průběhu posledních téměř 20 let vytvořila a učím, jsou jednak retreat pro páry, který několikrát do roka probíhá v živé podobě. Budeme ho mít teď o víkendu. Zítřkem počínaje v době, kdy nahrávám tohle video, 23. až 25.7. A probíhá i v online podobě, například v listopadu chystáme jako virtuální víkendový kurz. Pak je to online škola Tajemství šťastného vztahu, která je obsahem v mnohem podobná, ale taková ještě trošku širší, než je ten retreat pro páry. A je to předem připravený program, do kterého můžete vstoupit kdykoliv v průběhu roku. A mohla bych takhle pokračovat i dál. Kurz Jak uspokojit ženu, který jsem vytvořila, také online pro muže, kteří si přejí lépe porozumět své partnerce, nejenom co se týká jejího těla, ale jejího celkového prožívání, protože ženská sexualita je velmi ukotvená v každodenním životě a to, jaká je kvalita našeho vzájemného milování s partnerem, jde ruku v ruce i s tím, jaká je kvalita toho porozumění nebo neporozumění v každodenním životě. A samozřejmě se občas stane, že nám krásně funguje sex a když spolu máme komunikovat, tak je to divočina, hádáme se a tak dále. Ale právě ty hádky pak někdy můžou postupně způsobit, že se odcizíme i při milování. Tak je prostě důležité dívat se na několik těch aspektů života, nejenom na ten sex jako takový. Tak já doufám, že to pomohlo, že to vneslo světlo, jak podpořit ten intimní život a milování. Nejenom s ženou, která se stala maminkou a je tam třeba několika letá sexuální abstinence nebo téměř abstinence, ale i v jiných fázích vašeho života, kdy ty mechanismy fungují podobným způsobem. Dávala bych pozor na určité emoční uzavření se, dávala bych pozor na to, aby ta žena nebyla přetížená, aby nebyla moc v napětí a ve výkonu, protože napětí, výkon a potlačené emoce jsou zabijákem naší sexuality. A proto pro ženy je velmi důležité starat se o to, abych, ať už se nacházím v jakékoliv fázi života, ať už mám jakékoliv podmínky, abych se starala o svoje vlastní uvolnění, potěšení, radost ze života a abychom nepostavili na první místo výkon a fungování, protože vlivem toho vyschneme, zatvrdneme a život nám přestane dávat smysl. Tak já doufám, že jsem vás inspirovala. Můžete tohle video sdílet i mezi své přátele, pokud to tak budete cítit. A tahle videa buď to najdete na mém facebookovém profilu, a nebo je pak také ukládám na můj YouTube kanál, který je takovou pokladnicí inspirace, zejména k tématům vztahu, intimity, ale i osobního rozvoje, naplněného života. Takže můžete zavítat i na YouTube kanál Denisa Říha Palečková, anebo pokud už se na tom YouTube kanálu právě teď díváte, tak se přihlásit k odběru. A
Dalším úžasným zdrojem pro inspiraci a sebevzdělávání jsou i moje webové stránky denisapalečková.cz, kde kromě placených živých i online programů najdete také zdroje zdarma, jako například 3 klíče pro naplněný vztah, které si můžete stáhnout z úvodní stránky. Mějte se moc krásně a budu se těšit zase na viděnou.